Myslím to podle spotřeby třeba, ne? To byla nějaká ta výška, to bylo Honza, ne? Jak si vezl do tomto poleno. No. A ty do toho lesa nadarmo, jo? No. Vidíš, jo. Kurva, já mám takovou spotřebu dřeva, vole, vole už. Počkej, Vendu, zastav, já mu spravím čepičku. Tak. A vypni si světla. Jo? Marti, kup. To by ho bavilo. Máš jakýši od těch předek, To nebude, ne? máš jakýši předek než zadek. No. No jo. Václav, vy musíš jít do obchodu, koupit to, nebo jsem to sem tady mu to položit, tam se pak možná napojit, vole, ale tak ani hovno. To je pak, vole. Jak mám odřený boty, vole, od toho. Jak jsme byli v neděli jezdit na tom sněhu, vole. Od té gumy, vole. Jo? Krásný boty jsem měl. Jsem měl, správně dověd. Jsem muset koupit druhý, vole. To je zbytečný, jo. Jo? Šatku ty si? Zima, že? No vlastně si zpravovat, vole, máš celý od ledu. Není moc. Tak jak to tady zmrzlý, vole, to tady bude až do března, vole. Jak vysvětlili tebe muset na Oscara tady vytáhnout.